je velmi těžké odpovědět na otázku, co je to les. Pro někoho je to prostor pro vydělávání peněz, pro někoho domov a pro jiné zase místo odpočinku. Definice lesa zní: lesem jsou stromy, keře, takzvané lesní porosty a pozemky, na kterých rostou. Les má pro nás, pro člověka, obrovský a nenahraditelný význam. Jeho hlavní a jedinou funkcí ale není zásobovat nás dřevem. Je samostatným ekosystémem, součástí přírody, domovem pro zvěř, drobnou i vysokou. I ten sebemenší organismus má v přírodě své místo a poslání. V hrstce půdy je tolik života, že ho ani jako lidé nejsme schopni celý prozkoumat. Můžeme si tedy stejně tak všímat drobného hmyzu jako ptáků a savců. A stromy, které jsou náplní lesa, nám poskytují životně důležitý kyslík a nevyžadují za to nic nazpět. Význam lesa nekončí u kyslíku a dřeva. Můžeme brát jeho plodiny, jako jsou například borůvky, lesní maliny či ostružiny, anebo houby a bylinky. Zpevňuje povrch a zabraňuje erozi půdy. Zadržuje obrovské množství vody a tvoří v krajině stín. Lesní půda zdaleka nevysychá tak rychle a je tam chladnější klima. Také fixuje a zadržuje oxid uhličitý a je prostorem pro rekreaci. O jeho produkční funkci se starají lesníci. Les se pravidelně těží a díky tomu máme dřevo. Ano, takovýto les plní hlavně funkci produkční. Jeho účelem je zaplnit pily kvalitní kulatinou, ze které se následně vyrábí nábytek, stavební materiál, papír i dekorace. A nebo je dřevo použito na palivo. Produktem lesa může být ale také zvěřina a nebo lesní plody. Les potřebuje jak naše současná společnost, tak nastávající generace. Ovšem, jestli chceme zachovat všechny jeho funkce, musíme se my, v lese a i k lesu, chovat s myšlenkou udržitelného hospodaření. Pro nás, běžné návštěvníky lesa, to znamená dodržovat určitá pravidla. Ta tu nejsou jenom od toho, aby nějaká byla. Dodržují se, abychom z lesa odcházeli tak, že jsme ho neponičili a mohli se do něho kdykoliv zase vrátit. Vše, co si do lesa přineseme, také odneseme. To znamená, že v přírodě nezanecháme žádné odpadky, ale vezmeme je domů a vytřídíme. Les žádným způsobem neponičujeme. Nelámeme větve a nevytrháváme ani jinak nepoškozujeme celé rostlinky. To samé platí u zvěře. Nepoškozujeme jejich obydlí a nenarušujeme přirozený klid k životu. Další dílčí pravidla najdete na těchto stránkách. Odkaz vám dáme do popisku videa. Tomu, jak se v lese chovat, čeho si všímat, jak pozorovat a čemu se vyvarovat, se Peter Voleben věnuje ve své knize Les návod k použití. Ano, i les má svůj návod. Dozvídáme se tam, jak se v lese pohybovat, abychom z toho měli co nejlepší zážitek a zároveň mu neublížili. Jak rozpoznat základní druhy stromu, anebo trochu porozuměli lesnické mluvě. A zároveň pro vás, kteří jste do poznávání lesa nebo přírody obecně zapálení, anebo vás prostě baví ji znát, doporučujeme knížku Velký průvodce lesem. Obsahuje mnoho druhů živočichů i rostlin s popisem a obrázkem k určování. A na počátku knihy jsou kapitolky k ekologii lesa, anebo jak se les staví ke klimatické změně. Tak jsme vás seznámili s tím, jak je pro nás les důležitý. V dnešní době si lesních ploch musíme obzvláště vážit. A při obnově lesa myslet na jeho stabilitu a zavádět nový pojem udržitelné lesní hospodaření do praxe. O tom ale zase jindy. A ještě než teď jistě nadšeně půjdete objevovat les, odebírejte náš kanál, dejte like na video a také ho sdílejte. Hurá! Hurej! Tak, ještě miniaturu.